Takže čus lidi, tady Maty a vítám vás u dnešního videa. A dneska jsme tady ve skateparku Pardubice, tadyhle se Zdeněčkem a Čmelíkem a s Vlasákem, který je teda teď v autě. Máme tady teď teda skatepark pro sebe. Nikdo tady není, takže vám tady natočíme nějaký videjka. Zdenda teda teď tady vytírá tadyhle před farmboxem, jelikož tady je mokro. A nasněžil jsem, takže to musíme nejdřív utřít, aby jsme mohli pořádně jezdit. A pak si teprve zajezdíme. Takže teď mám tady, dáme ještě nějaký záběry a pak se půjde šredit. Tohle je ty vole, nevím co, nevím jak se to jmenuje. Utěrač 2000. Ale, tak, tak. A kde s tím utíráš, jo? Čekovnej, šikovnej. A jdeš bomby. Máme tady našeho osobního sluhu. Dokud se nebude sluhu. By the way, můžete vidět, že už nám napadl sníh tady v Česku krásně, tady v Pardubicích. Takže se to dostalo jsem do skateparku, bohužel. A jinak zbytek skateparku je v pohodě. Ještě nerozjezduje sníh, ale jinak pohoda. Tak jo, jdeme dát nějaký záběr, jak Zdeněk tadyhle vytírá. Rukavice, had do koště čistidlo, prachovka a s včelým mozkem leštidlo. To mě baví, to mě baví, i když trochu. Tak jdeme tady dát takhle naši tenhle čtyřčlený partí, že se tenhle rozjezdí na tady tom railíku. Protože my se vždycky rozjíždíme na railech, jak by tak by to správně mělo být, že jo Mati? Přesně tak. A jdeme tady dát nějaké rozjezdový tričky. A pak jsem přesně došel do našich částí, ale rozjezdíme se tady. Yes, vole. Vysvětlil, jak se správně jezdí. Ten vysvětlil začet toho Ten vám ukázal, jak se to správně nemá dělat. Ten vám vysvětlil, jak se to správně nemá dělat. To je, když je fakt přeoskorný rail teda. Need any inside, so please baby shut your mouth. I've been dancing with the thought of losing it. So say what you want. Teda jako popsal jsi to, no. Tell me who I am. Who am I? Procrastination and lack of motivation, 'cause I don't really even have a plan. What's my plan? God forgive me, I'm a sinner again. I'm whatever that you say I am. Doctor says don't be alone while I am. Okay, takže jednohlasně jsme se shodli, že jdeme jezdit tenhle menší stepápek. Takže tady poklipujeme nějaký klípečky.
asi cvaklo, jako. Tak ty jsi se zbláznil! No! Co nám k tomu řekneš, Zdeňku? Jako hodně solidní sérka teda. Mela? Matýsek? Ty magore. Tak ten se zbláznil. Ježiši, no! Dobrý? Jsi dobrý? Jo. Tak jo, tak asi jste viděli tady ten fail, jsem si trošku vyvrtnul kotník a myslím si, že to je asi ideální konec tady toho videa, nebo ne ideální, ale už se mi úplně nechce hrotit další triky tady toho videa, nebo ne hrotit, ale chápeme se, jdeme se tady počilovat s lukama, nebudeme už hrotit žádný triky, dáme takový chillový pojezd, dokud tady nikdo není. A je hrozná zima, takže už tady ani si dlouho nevydržíme, mě už bude promyslet ruce a všechno. Tak jo, omlouvám se, že jsme to zakončili takhle dřív, ale doufám teda, že se vám aspoň trochu líbilo. Pokud ano, tak samozřejmě zanechte like, odběr, komentář a samozřejmě follow na můj Instagram, pekarakakomaty. Samozřejmě dále kluku, co jsem rozdělil do videu, zběrte mi tohle v popisku. Jmenuji 97. A Zdeněk. A taky samozřejmě našeho sponzoru Chili Prosku, co se zkoumoval. Jo! Takže tohle už byl konec a čus. Rukavice, hada, koště, čistidlo, prachovka a s včelím mozkem leštidlo.